díky moc. Vážení přátelé, jenom nějaké technické věci. Prosím vás, kolik z vás tady mluví mandarinsky? Tak dobře, tak nebudeme mluvit mandarinštině, dáme to v češtině radši. Z kantonštiny leda s titulkama, ale to je strašný jazyk. Jenom krátce, většina z vás mě tady zná, krátce pro ty, co mě ještě neznají, což je možná dobře. Pracuju posledních 5 let jako senior producent v 2K Games China v Šanghaji. Když jsem tam přijel, tak jsem měl takový jednoduchý úkol. Jo, řekli mě, hele, tady máš jednoho programátora, Apple teďka dělá věc, jmenuje se to iPhone, možná na to budou dělat hry, zkuste na to udělat hru. No, tak já jsem se ptal, jakou hru byste chtěli udělat, oni řekli, víš co, zkus civilizaci. Já říkám, civilizaci, oni říkají, no, zavolej Sidovi, on ti s tím pomůže. No. Tak jako tady od pana Krakonoše jsem přešel k panu Sidu Majerovi, což takhle se mě třásly ruce, když jsme si poprvé dopisovali a začali jsme s civilizací a pak se nám to trošičku rozrostlo. A já bych trošičku navázal, protože kluci z Warhorse tady mají super prezentace z pohledu designéra, z pohledu grafika, z pohledu programátora, z pohledu producenta. A já k tomu přidám ještě ten poslední pohled, protože jak bych nejlíp popsal tu svoji pozici, Hellboy to krásně řekl. Já jsem ten Yoda přeplacený, co už ty hry ani nedělá. Protože mojí náplní práce je vlastně dohlížet na producenty, co ty hry dělají, a opravdu jenom já koukám na to, co budou dělat příště, jestli tam ty peníze jdou, jestli nejdou, jestli mají ty správní lidi. A ještě jsem tu slyšel směrem k svojí osobě jednu poznámku, že vlastně jsem člověk, který to tady z těch lidí, co jsme tu, dotáhnul nejdál. No, k mý škodě bohužel pouze jenom geograficky. No nic, půjdeme přednášet. O čem se budeme bavit? Nejdřív si dáme pár základních údajů o Číně a vůbec o tom čínském herním trhu, abyste viděli, co se tam děje, jak je to velký a proč je v podstatě Číňanům úplně jedno, co se děje kdekoliv jinde. Myslím si, že pro ty z vás, kteří ty čísla ještě neviděli, budou z toho mít takový lehký šok. Podíváme se, co je potřeba udělat, kdyby někdo měl ten šílený nápad, že vydá západní hru v Číně. A nakonec se podíváme na to, jaký jsou vývojářský profese a ohodnocení v Číně, jak vlastně vypadají čínský vývojáři a pár takových rad a vůbec popis pro to, kdyby jako někdo byl takový blázen a chtěl jít se živit vývojem her v Číně. Dobře, pustíme se do toho. Takže, tady máme Čínu. Vůbec ty nejzákladnější, nejdůležitější údaje, počet obyvatel něco kolem 1,4 miliardy, hrubý domácí produkt na obyvatele $5,500 na rok, což je na úrovni třeba Thajska nebo Běloruska už. Jo? Prostě není to zas takovej úplnej vidlákov. 45% obyvatel žije ve městech a tohle je zajímavý. Podíl populace v herním věku, to je tak 30-40%, takže my tam odhadem máme, jo, 500 000 000 lidí, který opravdu jsou ve věku, kde kulturně i vlastně jako sociálně jsou schopní hrát hry a mají relativně dost peněz. No a pak takový ty horší statistiky. Penetrace mobilama kolem 100%, což je normální, bohužel 3G a LTE méně než 10%, je to spíš takový, jo, že si každý přečte, že China Unicom, China Mobile mají ty 3G, hlavně mají to LTE, ale skoro nikde to nefunguje. No, průměrná rychlost broadbandu méně než 2 megabity za sekundu. V praxi to vypadá tak, že vy sice máte to ADSL-ko, který je buď 2 megabitový, nebo prostě pokud vám ve zdi čouhá optika, tak jako na papíře to má 20 megabitů. To je ještě k té optice taková věc. Mě čouhala 2 roky ze zdi a furt mě chodily nějaký dopisy od China Telekomu, tak já jsem to neuměl přečíst a když jsem se naučil konečně to přečíst, tak jsem zjistil, že to bylo, prosím vás, přijdeme vám bezplatně nainstalovat optiku. No. Jenže problém je s tím, že ty rychlosti jsou pekelně pomalý i po Číně a směrem ven je to tragédie. Jo? Takže já s tou papírově 20 megabitovou optikou, jo? Že jo, když chci ven, tak musím přes VPNko, protože ty věci nefungují a tam ta rychlost reálně je tak 200 až 300 kilobitů za sekundu. Tohle je strašná věc. Průměrná latence v online hrách. My máme teďka otevřenou betu z hry, jmenuje se to NBA Online, což doufejme výhledově bude jedna z největších vůbec sportovních onlineovek na světě. A tohle jsou opravdu statistiky na desítkách až stovkách tisíc uživatelů. Jo, pokud jste ve velkých městech, tak ten ping je tam dobrý, ale jakmile jste v nějaký vesnici, co má jenom tak 1 000 000 obyvatel, tak prostě je to špatný. Jo.
ta infrastruktura, to propojení, ty páteřní sítě nejsou schopní utáhnout tu populaci, protože oni prostě ty ADSLka rozvedli úplně všude a nestíhá jim infrastruktura, jak je monopol, tak se s tím blbě pracuje. Tohle jsou zajímavé věci. Čínský herní trh v číslech. Slibuju, že tohle je poslední graf, který uvidíte, já moc na ty grafy nejsem. První jsou mobilní hry, které rostou docela dost, ale nevydělávají prachy. Druhý jsou web SNS, to jsou takový ty holky v kancelářích, zase hrozně moc lidí hraje, skoro nikde prachy. A pak tam jsou ty klientovky, to jsou ty pacienti. Jo. Vidíte, hrozně málo lidí, ale každý rok to vydělává přes 3 miliardy dolarů. Když se to pak nasčítá ty čísla, protože někdo hraje na všech, tak v současné době hraje v Číně hry přibližně 300 milionů lidí. A ten trh, střízlivý odhad velikosti trhu je kolem 4 miliard dolarů, nestřízlivý odhady mluví něco kolem 8 miliard dolarů. Jo, samozřejmě pro většina z vás to ví, pro ty z vás, co to nevědí, bavíme se tady hlavně o online trhu, protože takový ty krabicový produkty a vůbec konzole v podstatě neexistuje. Že jo? Tam ty konzole jsou svým způsobem nelegální, neoficiální. A já vám dám příklad. Když jsem si chtěl koupit originální PCčkovou hru, tak jsem měl dvě možnosti. Buď to jsem vylez před barák, kde tam to prodává prostě, tak Hellboy říká Šulin, jo, za 10-15 RMBček prostě vylisovaný DVDčka, jak jsem si to koupil v pohodě, anebo jsem musel jít do obchodu, kde jako pokoutně, fakt jako když si tady člověk kupuje, já nevím, různý ty produkty, co jsou pro vlastní potřebu legální, jak tam takhle přijdeš, jo, a říkáš, potřeboval bych hru. On říká, jako krabicovku. Já říkám, no jasně, pojď dozadu, jo. A tam jsou ty krabicovky naskládaný, proč, jo, protože jako to, že tam stojí ten Šulin s těma vylisovanýma hrama v Číně. To je pro Čínu v pohodě, protože to je vlastně pro vládu jako sociální systém. Jo? Ten člověk nemá hlad, protože se tím docela uživí. Jo? Dělá se to v Číně, takže se na tom živí ještě lisovna a tak. Kdežto ten pán, co tam prodává ty hry, tak vlastně on z toho neplatí clo, protože jako proclít produkt, který není legální, se nedá. Jo? Takže z toho, jo, a vládě se to nelíbí, protože už je to vojebávka celníků. Takže paradoxně v Číně mnohdy je míň legální koupit si pirátskou kopii, víc legální koupit si pirátskou kopii než krabicovku. Samozřejmě firmy se tam snažily prodávat krabicovky, ale to pirátství je takový, že to prostě nejde. Klíčové herní firmy. Všemu velí velká trojka, Tencent, NetEase a Shenda. Každá ta firma je trošičku jiná. Tencent, to je prostě obr. Jo? Jak vidíte, oni mají 20 000 zaměstnanců, ne všechno jsou ty hry, protože oni mají něco, čemu se říká QQ. QQ původně začalo jako Instant Messenger, nebudu říkat, jakým způsobem se dostali ke kódu ICQ, ale jako to, když tak si to někdy dohledejte. Jo, postupně na to nabalili další a další služby, takže ona je z nich teďka, jestli se nepletu, třetí největší internetová firma na světě. Opravdu už jako si konkurují velikostí, už se blížejí prostě těm Googlům a tak. Jo, takže kamkoliv, i když pojedete v Číně prostě do vnitrozemí, kamkoliv, tak stejně tam vidíte prostě nálepky QQ a Tencent a tak, i kdyby to byl největší zapadákov. No. Kluci mají 20 000 zaměstnanců a přibližně 30 až 40% trhu. Hlavní věc dělá Crossfire, DNFko, League of Legends. Mimochodem, nevím, jestli znáte tu story, jak se dostali k League of Legends, že jo, protože oni ty firmy spolu soupeřejí hrozně moc. No, tak, že jo, Tencent prostě řekli, že než se s někým budou hádat, tak si to radši celý koupí s tím týmem vývojářským. No. Takže jako zlí jazykové tvrdějí, že než se budou hádat potom o tom, co bude po Warcraftu a tak, tak zase někdo koupí prostě z těch hlavních tří firm, si prostě koupí celý Activision. No. Peněz na to mají dost, oni si můžou koupit kohokoliv. Jo. Každopádně Tencent sami o sobě, oni nejsou dost dobrý vývojáři. Oni jsou nejlepší operátor her na světě. Jo, monetizaci, prostě všechny ty KPI, to, jakým způsobem tam feedujou ty hráče, to mají zvládlý absolutně nejvíc, jsou tak od 3, 4, 5 let prostě před zbytkem západního světa. Já dám takový klasický příklad, že jo, tady se říká Zynga, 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 Farmville znáte všichni, jo, čeho je Farmville kopie? Happy Farm na QQ, jo, prostě obšlehli jedna ku jedný v podstatě čínskou hru. Jediné, co z toho vyndali, je to, že prostě v Číně se můžou, jo, to zelí a ty kedlubny prostě krátce si vzájemně ty lidi. Jo? Protože Číňani jsou takový, je to baví. Jo? A pak jako zase z toho vznikají ty pacienti, co prostě
ten Happy Farm měl v dobách své největší slávy 23 milionů aktivních hráčů denně. A opravdu to člověk prostě viděl v tom roce 2008, furt někdo hlídal, jestli mu někdo tam nekrade úrodu a prostě dávali si budíka na 3 hodinu ráno, aby, jo, aby se podívali, jestli prostě, nebo aby ukradli někomu úrodu. Jo. Prostě, jo, takhle to tam funguje. Oni mají některé ty věci rádi a ten život v Číně není fair, tak jako ani ty hry nejsou fair. NetEase. NetEase je něco úplně jiného. Já se přiznám, já mám pro NetEase hodně velkou slabost, protože oni kromě toho, že jsou hodně dobrý operátor, tak jsou i hodně dobrý vývojář. Jo. Sice pravda, jako Vovko trošičku zajímavým způsobem sebrali The Nine, zase si můžete dohledat jako historky, co se kolem toho děli, ale třeba ty Fantasy Westward Journey a hlavně ty jejich privátní tituly, co dělají, jako jsou docela dobrý RPGčka. Jo. Každopádně mně se líbí, NetEase byla první tady z těch velkých firm, kterou jsem měl možnost navštívit. Jo, takže, já nevím, jeli jsme do města Hangzhou, hlavní město provincie Zhejiang. Jo, zase v Číně je to prostě malý město, má to jenom 7 milionů lidí, takže nic, jako, o čem by se jako, zbytečně mělo psát nějaký dlouhý věci. A my se tam přišel tam obrovský barák. A říkám, kolik tady máte lidí? Oni říkají, ale jenom 800, ale příští rok budeme mít 2000. A říkám, a to je celý NetEase. Oni říkají, ne, to je jenom jedna budova, prostě máme víc ještě jako tady takovejhle baráků. Jo. Takže teďka mají, jestli se nepletu, nějakých 6 tisíc, ale myslím si, že to číslo velice rychle poroste s tím, jak pojedou další hry. Shanda. Shanda byla jedna z prvních firm, který se vůbec tady v tom angažovali. Jo. Oni s čím začali, bylo, že s Korejcema dělali ten Legend of Mir 2. A většina takových těch jako obecně známých průserů se týkala právě Shandy. Jo. Já dám několik příkladů. Když jim vypršela licence na Legend of Mir 2, no, tak licence vypršela jeden den, tak druhý den už běžela hra, která vypadala úplně stejně. Všechny hráčské konta se převedly tam. No a chudáci Korejci se na ně dívali a říkali, jako, ale to přece nemůžete. Oni jak nemůžeme, je to legální podle čínských zákonů. Jo. Jo. Nebo zase v Legend of Mir, jo, oni tam občas ty lidi prostě, tam je ten farming, občas se lidi různě podvádějí a tak, a když se na to přijde, tak jim prostě ty postavy, ty předměty seberou, no a jeden kluk to nevydejchal, tak prostě tak jako, když jste Číňan a naštve vás něco, tak co uděláte, že jo. No tak prostě takhle tam přijdete před ten vchod prostě do té firmy, do té Shandy, takhle se polejete benzínem, zapálíte se, no a až teda schoříte, tak tam někdo přijde a uklidí vás, jo. No, potom po tady těch skandálech, oni svým způsobem se kluci jako stahli, přišli o docela dost tržního podílu, ale teďka se právě vracejí zpátky a už to dělají pořádně. Paradoxně, oni to byli původně vydavatelé knih a teďka se právě angažují nejvíc v boji proti pirátství a proti porušování prostě autorských práv a tak, což je, ale zase už jako myslím si, že jsou na docela dobrý cestě. Pak je tam hromada takových menších společností. Zase můj oblíbený favorit je Kongjong. Kongjong, ten na to šel jinak, ten na to říká, hele, my nebudeme operovat strašnou fůru her, jo, prostě my se dohodneme radši s Wargamingem a budeme dělat World of Tanks. Jo, takže teďka dělají World of Tanks a dej jim to poměrně hodně dobře. A vůbec ten přístup, jakým oni se chovají k vývojářům, jako je velice sympatický. Jsou to sympatiáci, jsou malí a docela rostou. Každopádně, když jsem zmínil Kongjong, tak zase, jestli se to nahrává, tak bych asi v Číně dostal po čumáku, kdybych nezmínil Sohu a Changyou, který podepsali Battlefield Online, takže teďka si budou tady ty dvě firmy celkem konkurovat. Jinak, tady je krásně vidět, nevím zase, jestli někdo z vás ví, co vůbec ty názvy znamenají. Jo? Prostě Changyou to zní tak jako prostě mocně tohle, ale ve skutečnosti to znamená zábavná hra. Další zajímavá společnost, spousta vás jich možná bude znát, byl Perfect World. Perfect World udělali hru, která se v angličtině taky jmenuje Perfect World. Každopádně zase je to takový překladatelský oříšek, protože název firmy je One Mei Shi Kong, což znamená dokonalý časoprostor, a název té hry je opravdu One Mei Shi Jie, což znamená dokonalý svět.
Našince a zejména tady kolegy z poza východních hranic bude zajímat to, že oni teďka vydali novou hru onlineovku a jedna z hlavních postav, který propaguje, je nějaká slovenská modelka, co žije v Pekingu. A docela jí to tam sluší na těch fotkách, což je sranda. Každopádně podepsali velkou věc, podepsali teďka Dotu. Jedna firma, která je v pozadí, ale která se teďka rozhodla vstoupit do tady těch her, je Syna. Nevím, kolik z vás zná Twitter? Všichni asi, že jo? Je Twitter největší? Není. Co je největší? Weibo. Kdo provozuje Weibo? Syna. Jo? Já si myslím, že když tady ty kluci prostě v Číně každý je na Weibo. Jo, prostě to má neskutečný kvanta uživatelů. A já si myslím, že ve chvíli, kdy oni se rozhodnou, že tam prostě dají ty casual hry, tak najednou, jo, prostě najednou se dostanou do tady té první trojky a někoho tam tady vytlačej, možná vytlačej NetEase, protože ten je tady v těch progresivních věcech trošičku pozadu. Nejúspěšnější hry, v zásadě ty hry se dělají na tři žánry, které jsou hodně jiný od sebe. První jsou ty klasický MMORPGčka, kde opravdu kraluje NetEase, že jo. První nejúspěšnější hra v tuhletu chvíli je Fantasy Westward Journey, která má každý den víc než milion hráčů. WoWku se tak nedaří teďka. WoWko má tak 500 tisíc až milion. E-Long trošičku jako WoWko. Gentoo od Giantu taky stovky tisíc a Tianlong Babu od Changyou taky stovky tisíc. Tohle jsou ty hlavní. Každopádně kromě té Fantasy Westward Journey se pak to pořadí na těch dalších místech mění. A je to pořád ten největší trh, furt se tam prostě utrácí ty šílený peníze, ale už to trošičku zkomíná, už je vidět, že prostě ta dynamika jde někam jinam. A dynamika jde právě semhle, kde je silný Tencent. Jsou to takzvaný ty Advanced Casual Games. Hrál někdo z vás ten Crossfire? Jak bys to srovnal tady Krakonoši s Counter-Strikem? Tak. Vypadá to úplně jinak, ale vypadá to vymakanějc. Jo, tam je Tencent, jak říkám, on neumí dělat vývoj, ale umí dělat operations a umí ty hry vylepšovat. A fakt prostě to, jak to na začátku byla totální, s proměnutím sračka, abych použil tvoje slova, tak teďka je z toho jako hodně dobrá hra a spousta Číňanů, když jako vidí Counter-Strike, tak říkají, ježiš, to je debilní kopie Crossfireu prostě. Jo. Jako nikdo jim nevysvětlí, že ten Counter-Strike byl o něco dřív. No, Dungeons and Fighters od Tencentu taky a League of Legends samozřejmě. A těch hráčů, já tam píšu miliony, oni ty čísla přesný si ty firmy tají, z toho, co jsme vám posledy slyšeli, tak jako to jsou tak 3 až 4 miliony hráčů každý den, který prostě monetizují a jede to. Poslední ty hry jsou webovky a SNS hry. Tam se teďka přesouvají ty pacienti ze zhora z těch MMORPGček. Jo. Měsíční příjmy. Seven má přes 6 milionů, 5 milionů má DDT, což znamená, ježišišmarja, daj tjen, neboli skákací, něco jako skákací kostel. Ale je to celý jenom o tom, že prostě člověk tam má nějaký postavičky, který si leveluje a mlátí v PvPčku nějaký jiný postavičky. U nás ve firmě skoro všichni hrajou ten Shenxian Dao. Shenxian Dao v překladu znamená jako nesmrtelný nebo nesmrtelný bůh. Jo, a tam je strašně zajímavý, jakým způsobem oni provedli tu monetizaci. Protože už to není jenom takový, kupte si nějaký tamhle coiny a za coiny můžete mít tohle a když si koupíte, budete mít víc těhle. Oni tam mají třeba, jestli se nepletu, 8 různých úrovní VIP hráčů, která má každá úplně jiný výhody a tak. A teďka je vidět, tak prostě oni se o to přetahují a je to celý o vynikajícím matchmakingu. Jo, že prostě oni tím matchmakingem ty lidi furt jako poňoukají, prostě těsně jsem ho neporazil prostě, ale kdybych si možná koupil o něco ten větší VIP, bylo by to fajn. Myslím si, že pokud by někdo chtěl studovat ten Advanced, tak ten Shenxian Dao je na to hodně dobrý. Myslím si, že na to existují některé analýzy na západě. Jako velice pěkný, no. Poslední AoGen taky na různé platformy $5 milionů.
Jo, a když si to srovnáte s tím, kolik vydělávají prostě ty hry krabicový, tak je vidět, že prostě tady to funguje jinak a dělá to stejný čísla, až na to, že takový Tencent prostě tady těch her má hromadu. Jo. Takže závěry si z toho vyvodíte sami a být západníma firmama, jak bych se trošičku bál, že jednoho dne prostě přijde jako strejda Číňan a jako skoupí mě, vezme si ty brandy a zavře to. No. Pro srovnání, jak jsme na tom my, jo, nemáme tisíce zaměstnanců, máme těch zaměstnanců jenom 250 až 300, máme 3 studia, centrála je v Šanghaji, 200 kilometrů neboli 45 minut vlakem, srovnejte s dálnicí Praha-Brno. Máme v Hangzhou zase studio mobilní a teďka jsme otevřeli tady v Chengdu. Chengdu to je takový čínský Rožnov pod Radhoštěm. Protože to je v provincii Sichuan a Sichuanci jsou hrozně fajn lidi, jsou pohodáři prostě, ale jako strašně pijou, jo. Jejich jídlo se nedá jíst, protože je příšerně ostrý, to je jedno z nejostřejších jídel v Číně. Ale to prostředí a ta kvalita života třeba v tom Chengdu je tak dobrá, že teďka jo, prostě každá herní firma si odvírá studio v Chengdu. Protože prostě tam lidí je tam relativně rozumně, asi 10 milionů, ale jako není problém tam schánět lidi z Číny, protože jako v Sichuanu by chtěl žít každý. Co děláme? Máme, kromě QA, máme 4 velké specializace. První jsou asijský velký online hry. První, co jsme vydali, bylo právě to NBA Online. To je teďka v otevřený betě. Připravujeme další věci a se to musíme řešit přímo s těma operátorama. Druhá věc jsou asijský casual mobilní hry, což jsou vlastně jo, sociální hry na mobily. Tam se zaměřujeme hlavně na japonský trh. Proč? Je to jednoduchý. V Japonsku si operátoři uvědomili, že když jako to deliberalizují, když nabídnou velmi průhledný a otevřený platební systémy, tak jako se toho někdo chytne a udělá na tom nějaký biznis. A ten biznis teďka v Japonsku na těch sociálních hrách, to, co dělá Gree a Dina a tady ty firmy, to jako taky dělá několik miliard ročně. A vlastně ten růst je tam neskutečný. Než se stala ta liberalizace, jak tam byl, tak jako ten objem toho trhu byl nějakých 50 milionů. Takže čeká se, a že i těm velkým státním mobilním společnostem v Číně tady to dojde. Jo, ty jejich šéfové si každý založí nějaký soukromý prostě studio, nebo si dohodne s Grease Dina, že budou mít podíl v jejich čínském tohle, deliberalizují to a vydělají miliardy. Potom děláme něco, čemu se dá říkat celosvětový velký mobilní hry. To je vlastně divize, kterou vedu já. Tam jsme udělali, já nevím, NHL-ko, NBA, Civilizaci, všechny tady ty větší věci, co jsme vydali v rámci 2K Games na iPhony, tak to děláme tady. Teď jsme měli jeden takový trošičku průšvih, jsme udělali Borderlands a nepovedlo se nám to. Takže zvažujeme, co dál, protože to byl docela průšvih a musíme se k němu přihlásit. A poslední věc, co děláme, jsou 3Ačkový konzolové hry. Jo, tam to vypadá tak, že spousta studií v rámci 2K nedokážou být tak flexibilní s lidma. Jo, my máme lidi zase, kteří dokážou, jo, máme prostě producenty, kteří znají ty outsourcingové firmy. A takže my jsme schopni, když nám řeknou, helejte, potřebujeme udělat, abyste nám PCčkový SKU udělali vy, tak my řekneme fajn, dáme na to 20 našich lidí. A protože máme velký portfolio těch outsourcerů, tak si od outsourcera vezmeme další 40 lidí a prostě to uděláme. Což si myslím, že jako takovouhle úroveň flexibility na západě člověk nenajde. Pak se na ty outsourcingové firmy podíváme trošičku víc, protože to je zajímavý. Západní hry na čínském trhu. Jo, zase uděláme si jako dvě malinkatý případové studie. Jo, představme si, že jako máte... Já něco plácnu teďka, úplnou blbost. Jo. Já nevím, RPGčko o husitech. A chcete ho vydat v Číně. Jo. Zapomeňte na to, že tam dáte nějaký krabice s hrama. To prostě to nefunguje. Jo. To pirátství je tam neskutečný. A hlavně jako, proč byste to dělali? Jo. Ty lidi jsou zvyklí platit za onlineovky a za ty onlineovky dávají neskutečný peníze. No tak super, tak jako z naší krásné hry uděláme onlineovku a třeba prostě tam budou jako vozová hradba z milionů Číňanů, to bude určitě super. Jo. Jenže pro vydání je potřeba najít lokálního partnera. Je to z několika důvodů. První důvod je, že každá hra v Číně podlíhá oficiálnímu schválení, což je někdy docela peklo. Vydavatel musí podnikat v Číně, musí to být entita dohledatelná.
Tohle je nejdůležitější věc. Oni v tom operování her a tak jsou tak 4-5 let před čímkoliv na západě, včetně prostě toho, jak je na tom Zynga a tak. Jako já musím říct, já jsem strašně byl rád z toho, z těch přednášek, který tady měl Miloš z Gívy, protože jo, on v tom žije, ale bojím se, že je v Čechách jediný, který si aspoň trošičku uvědomuje, jak daleko je ta Asie před tím západním světem, a myslím si, že by bylo dobré prostě se tam na to podívat, zvlášť, když lidi dělají prostě ty free-to-play hry, protože to, co oni tam mají, to tak jako za 2-3 roky přijde sem. Poslední věc, to se jmenuje Guangxi, neboli takový ten sociální kapitál. Jo, já vám dám příklad. Google v Číně. Jo, Google v podstatě nefunguje. Oficiálně cenzurovaný není, ale většina těch služeb prostě většinu dne nefunguje. Proč nefunguje? Oficiálně se říká proto, že Google odmítnul dát nějaký údaje o uživatelích. Jo, neoficiálně všichni vědí, že Baidu má Guangxi s vládou a Baidu nechce, aby se jim Google jaksi cpal do jejich biznesu. A tohleto Guangxi bohužel je důležitý na všech těch úrovních a zvlášť musíte si uvědomit, že v těch onlineovkách prostě ty lidi z vlády mají svým způsobem podíly tady v těch firmách nebo minimálně z toho dostávají nějaký peníze a je potřeba tam tady to krytí mít. Jo? Není to zas tak až standardní podnikatelský prostředí. Takže já vím, že se pár jako korejských firm a takhle snažilo vydat něco sami, že si založili rep office v Číně, ale takhle to prostě nefungovalo. Ještě k té schvalovačce. My jsme vydali v Číně tak z legrace, aby jsme viděli, jak funguje iPhoneový trh. Vydali jsme Civilizaci v čínské verzi. Co jsme museli vyndat? Tak v první řadě, že jo, tam byl Mao Tse-tung, tak Mao Tse-tung tam být nesměl. V druhý řadě tam byl Čingis Khan. Čingis Khan se jmenoval Čingis Khan. Čingis Khan se nesmí jmenovat Čingis Khan. Čingis Khan se musel jmenovat, já už jsem zapomněl jak, ale tím jediným schváleným správným čínským jménem, který odráželo to, že čínská kultura je jaksi nadrazená kultuře mongolské, historicky. Jo. Následně se jim nelíbila čínská zeď, protože jako, když já si ten Wonder of the World postavím a pak to město zajmu, tak jako čínskou zeď jako může někdo jako zničit, dobít, rozbít. Jo. To ne. Tak místo čínský zdi jsme tam museli mít něco jiného. A v poslední řadě jsme museli vyndat komunismus. Nikoliv, že by jim vadil komunismus. Vadilo jim to, že výzkumem komunismu se otevřela jednotka špion. Takže to. Mimochodem, pokud někdo z vás by chtěl dělat hry v Číně na iPhony, nebo vydat hru v Číně na iPhony, tak to jde. Apple má dohodu s vládou čínskou, s těma regulačníma orgánama, s tím, že prostě ať je tam cokoliv, a když se jim to nebude líbit, tak prostě napíšu Apple, a Apple to z toho obchodu stáhne. Jo? Takže tam, jo, v podstatě pokud nejste čínský vývojář a chcete tam jenom prostě zaškrtnout ten, tak můžete, ono se to vydá, pokud tam vyloženě není nějaká blbost, tak to jde. Ale ty prodeje, pokud to není free to play, tak je to špatný. Zase s Civilizací tam vidíme 99,9% pirátství. Jo. To je docela tragédie. No, takže víme, že to bude onlineovka, víme, že si musíme najít lokálního partnera, teďka koho? Velký hráč, malý hráč. Když přijdete do Tencentu, do Shenzhenu, tak tam mají zeď. Ta zeď vypadá asi, no, oni jsou malí, takže končí asi tady. Jo. Ta zeď je plná her, takhle, jo, tam jsou takové ty sloupečky, kde se to vydává, když to začne prostě otevřená beta, takhle, když se to bude operovat. A těch her na příští rok je tam asi 80. Jo. Jako při vší úctě, jako jestli si myslíte, že jste tak dobrý, že mezi těma 80 hrama, jo, se dostanete opravdu mezi ty 3-4, kterým oni dávají ten největší důraz, tak jako můžete si věřit, ale pokud to vyloženě není žádný známý brand, tak to nepůjde. Jo. Dobrá zajímavá věc jsou právě tady ty menší firmy se solidním finančním zázemím. Tohle právě udělali ty lidi z toho Wargamingu, že šli za Kong Jongem. Jo, protože pro ně je to prostě hra číslo jedna, oni chtějí dělat něco, co je ideální a jsou schopní tomu dát plnou podporu a ta podpora je potřeba pro toho zahraničního vývojáře, protože když si vemu, kolik věcí my jsme museli na tom NBA změnit, kde jsme si mysleli, že jo, tak jako ty naši Číňani ten trh znají, houbelec, jo, prostě ten Tencent nám odevřel oči, protože oni to mají prostě zmáklý a jsou někde úplně jinde. Takže tam je opravdu potřeba, aby na to ten vydavatel dal ty nejlepší lidi, nebo operátor dal ty nejlepší lidi, jinak prostě je to v háji. Herní vývojáři v Číně.
je takový prototyp herního vývojáře. V zásadě tam jsou čtyři typy herních firm. První, to už jsme si představili, to jsou ty velké online společnosti. Jo, velká online společnost prostě přijde někam a s tím tomu se nedá konkurovat. Jo. Oni prostě mají velký kufry s penězma, když někoho chtějí, tak ho přeplatí. Tohle je zajímavá věc. Malý online a mobile startupy. V Číně se dějou dvě věci, které mají zajímavý efekt. První věc je dlouhodobá politika jednoho dítěte. Jo, takže babička, dědeček, maminka, tatínek a syn. Jo? Dobře, co to znamená? Jeden byt, druhý byt, třetí byt, čtvrtý byt, všechno to jde k synovi. Jo, protože prostě příbuzní se sestěhujou. A vzhledem k tomu, jaká je v Číně teďka obrovská bublina na realitním trhu, kdy třeba v Šanghaji ty byty stojí 4x, 5x víc než v Praze, a to se nebavíme o centru, se bavíme o celý Šanghaj, jo, tak prostě když synáček jako vyjde ze školy, jo, prodá dva z těch bytů, tak najednou má peněz tolik, že by z toho zafinancoval třeba prototyp hry o husitech. Jo. A těch lidí, to není jeden člověk, to jsou prostě tisíce, desetitisíce, statisíce lidí, jo, který jedou na tady té bublině, takže s prominutím každý, kdo má díru do zadku, si teďka zakládá vlastní studio. Jo. Oni zkrachují většinou tak po jako půl roce, tři čtvrtě roce, i kdy jako zjistí, že ty hry dělat neumějí. Jo, ale hrozně moc lidí to odlákává prostě, protože jako spolu, jo, tamhle dělá člověk, zavolá mu spolužák z vejšky, hele, jdeme to dělat, pohoď, budeme podílníci, vyděláme si hrozný peníze a tak. Jo, a to je jedna z věcí, která je potřeba tam, jako tady s těma firmama minimálně z pohledu pracovního trhu je potřeba spočítat. Jo, dělají něco kvalitního, pár z nich jo, ale většina je prostě, no, jak říká Hellboy, frantové, jardové, no. Dobrá, pak tam jsou západní herní studia, kterých je v Číně, jako člověk by si myslel, že hodně, ale za stolik jich tam není. Jo. Je tam UBI, třeba v Šanghaji je Ubisoft, jsme tam my, otevírá se tam VC, je tam EA, já vím, že Activision snad něco připravuje někde, byl tam Disney, a ještě 3-4 firmy a tím to hasne. Takže ten svět těch západních herních studií je takový jako relativně omezený písek. A pak tam je něco, co jsou outsourcingové společnosti. A já dám příklad. Naši známí mají společnost, která se jmenuje Virtuos. Teďka mají, myslím, 5 poboček a 2000 zaměstnanců. A jsou schopní v podstatě udělat cokoliv. Od pár objektů do her, až po, když jim řekneme, hele, máme průšvih, potřebujeme celou tady udělat PSPčko, PS2, tohle, tak oni řeknou, jo, hele, máme tady týmy a za chvilku to jde. Je zajímavý, že otevřeli si teďka studio ve Vietnamu, protože na takový ty základní práce už je ta Čína docela brutálně drahá. Zajímavosti. Senior neznamená to též, co na západě. To znamená, hledám senior grafika. Sednu si tam na ten pohovor, přijde mě tam člověk, dobrý den, já jsem senior grafik z firmy XY. Já říkám, jo, jo, super, jako, tak jako, co děláte jako z té senior grafiky? Jste prostě, jako, já nevím, skvělý charaktery, nebo prostě technický grafik, nebo prostě dobrý tůlář, nebo jo, jako v čem jste ten senior? On říká, ne, já jsem senior, protože jako 5 let už dělám 3D modely. No, a to je docela průšvih, protože prostě těch opravdových seniorů je tam hrozně málo. Oni to nemají v mentalitě, takovej ten pokrok. My se snažíme spoustu těch jako kluků a holek učit a jako poňoukat je k tomu, aby třeba jako se z nich stali technický grafici, a oni jsou tvrdohlaví a nechtějí. Takže je to věc z mentality. Drastická regulace přes času. Každej se vám vykašle v Číně na to. Úplně odevšať. Pracovat přes čas a nic za to nemít. Jo. Představa, že v Číně se dělá, jo, od nevidím do nevidím za hrst, že je úplně zcestná. Jo. Já dám příklad, v 2K Czech, když člověk přišel, já nevím, v sobotu, v neděli, tak tam ty lidi byli relativně dobrovolně, protože je to bavilo. Jo. Přijel jsem do Číny a když jsem potřeboval, aby ty naši lidi dělali přes čas, tak jsem musel vyplnit štos lejster, prostě evidence, muselo se to všechno proplatit. Jo. A i třeba u těch jako malých firm, jo, oni opravdu dělají třeba 16 hodin denně, ale musí vždycky za to něco mít a jsou schopní toho zaměstnavatele relativně odřít, protože vědí, že těch lidí jako, jo, že je tam ten nedostatek relativních pracovních sil, že může být kdykoliv někam jinam. Z toho plyne velká fluktuace zaměstnanců. Tohle je super. Grafičky, animátorky, programátorky. Já nám příklad, když jsem přijel do Číny, bylo léto, jo,
Tak jsem takhle přišel do té firmy a teďka tam ty mladý asijský holky prostě v těch minisukinkách chodili. Já se teda omlouvám, zvlášť po té přednášce o tom feminismu a tak. Ale prostě jako dobrý, no. Myslím si, že oproti západním herním firmám a zvlášť těm českým je to docela příjemná změna. Na co je potřeba myslet? Potřeba myslet na obrovský rozdíly mezi jako Šanghaj-Peking, což je takový jako Praha-Brno a zbytkem země. Šanghaj-Peking, tam ty náklady na život už jsou srovnatelný se západníma zeměma. Životní náklady třeba v Šanghaji už jsou výrazně dražší než v Praze. Jo, já si tady užívám levného života. Platy zatím se blížejí úrovni ve východní Evropě. Mluvíme teďka o nějakých průměrných zaměstnancích, ne seniorech. Někdy už je to stejný jako v České republice. No a protože tam jsou všechny ty velké online firmy, tak jako můžete si být jistý, že když vedle vás se odevře ten Tencent pobočku, jo, tak jako druhý den jim prostě zavolají headhuntři vašim nejlepším lidem a dají jim dvakrát tolik, protože Tencent prostě chce lidi, tak je dostane. Dobrý je, že tam je velmi dobrá infrastruktura. Jak říkám, tady, když se nechci jet s taxíkem, tak jezdím z Davidský na letiště nějakou 119. V Šanghaji mě z města do letiště jede maglev, který to tam pálí 430 kiláků za hodinu. Jo. A tak je to tam ze vším. Já vím, že tady, teďka nevím, který kolegové to byli, říkali, že mají kanceláře ve výškové budově. Myslím, 6. patro, ne? Nebo co to bylo tady? No, my teda kanceláře ve výškové budově nemáme, protože my máme kanceláře pouze v 32. patře, ale hrozně rádi chodíme do vedlejší výškové budovy, kde z toho 75. patra se koukáme, jo, od toho kafe, jestli jako ty naši lidi pracují. Takže to je taková trošičku Šanghaj. Je to atraktivní pro ABC. ABC znamená American Born Chinese a většinou jsou to ty nejpoužitelnější lidi, protože to jsou Číňani, který znají čínskou kulturu, znají jazyk, ale mají západní výchovu. Jo, takže odtamtaď se rekrutuje ta hlavní množství seniorů a to hlavní množství je použitelných lidí, se kterými se dá něco dělat. Zbytek Číny. Herní vývoj se soustředí ve velkých městech s univerzitami. Já dám příklad, prostě Chengdu je klasický příklad, mají tam docela dobrou univerzitu. Wuhan. Fantastická škola, prostě umělecká. Nejlepší grafici, animátoři, prostě Wuhan. Stejně tak Hangzhou, tam je Zhejiang Daxue, což je jedna z nejlepších technických univerzit v zemi, takže prostě kolem toho areálu Zhejiang Daxue prostě jsou postavený mraky těch různých prostě čínských Alibab a Taobao, prostě Amazonů a tak, jo, který prostě berou ty programátory, protože ty lidi jsou hodně dobrý. Častý problém je s infrastrukturou. Já nevím, jestli jste někdo byl ve Wuhanu v poslední době, asi všichni, co? Každý by chtěl žít ve Wuhanu. Wuhan je poslední 20 let permanentně rozkopaný město. Jo? Takže tam je takhle ta, že to je provincie, ježišišmarja, Henan, jestli se nepletu. Jo, takhle je tam ta Yangtze, přes Yangtze jsou asi 3 mosty, teďka staví další a kolem těch mostů je všechno rozkopaný, což znamená, že do práce z práce pojedete tak 2 hodiny. Nemá smysl tam bude vydat nějakou pobočku, protože prostě tam se ztratí tolik času, že jako to nejde. Když lepší je ty grafiky prostě vzít a dotáhnout je někam jinam. Někdy je to problém, ale zase ty náklady kvůli té infrastruktuře jsou špatný. Jsou tam nižší životní náklady, vyšší kvalita života. Já dám příklad. Máme pobočku Hangzhou. Když ujdu, nebo ujedu na kole 10 minut, tak takhle si tam posadím, piju čaj. Já jsem uprostřed takových těch pohádkových čajových farem, kde mají prostě ten Dragon Well Tea, protože to je opravdu ta Longjintin Village. Jo, je to prostě najednou z toho velkoměsta se člověk dostane do pohádkový země. A takhle funguje Chengdu, takhle funguje spousta těch dalších měst. Takže já si myslím, že zase pokud někdo z vás by uvažoval o tom, prostě nemusí jít k nám, ale prostě uvažoval o Číně, tak si myslím, že právě tady ten zbytek Číny jako je to lepší. Ta Šanghaj je taková už trošičku, jo, je to mraveniště lidský. Levná Čína, jak se to vezme? Tohle možná spoustě lidí otevře oči. Tohle jsou platy čínských lidí s průměrnou praxí 3 letou. Jo. Když se podíváte, producent v Šanghaji 25 až 45 tisíc. Já si myslím, že teďka se to blíží spíš těm 45. Grafik 15-25, designer 20-30 na naše, programátor 25-45. Tohle jsou vysokoškolské pozice a tady je vidět ten ohromný skok, kdy začíná ta masa lidí, co nemá vysokoškolské vzdělání. To je pro ty testery. Ale i když se podíváte do toho vnitrozemí, jo, tak
jako není to ta země, kde se prostě dělá za ten hrnek rejže. Jo? Jako já si myslím, že spousta lidí v Čechách by možná byla ráda za ty peníze. Jo? A je na to potřeba myslet, protože zvlášť ty outsourcingové firmy s tím mají problémy. Proto otvírají prostě studia, ve Vietnamu, proto budou je otvírat dál, třeba i v prostě Bangladeši, co poměrně brzo, protože takový ten low quality outsourcing musí už dělat někde jinde, prostě ta Čína je na to drahá. Tohle jsou průměrní lidi. U opravdových seniorů ty platy jdou nahoru a že jo, tam už v podstatě ten člověk má na výběr, jo? Má dělat v Americe, má dělat v Evropě, má dělat v Číně, jo, a tam, co se týče těch odměn a tak, tak to záleží vyloženě na tom, co je ten člověk schopen té firmě přinést. A jak říkají Angličani, Američani, sky is the limit. Ano, pane? Zdanění je tam progresivní, ale Ježíši Šmaria. Dobře, ten tester. Tohle jsou hrubý mzdy, ale ta daňová kvota složená je tam výrazně nižší než v Čechách. Já si myslím, že snad do nějakých 2500 RMB měsíčně, což je asi 8000 korun, se neplatí daně žádný dokonce. Jo. Takže já si myslím, že prostě, dobře, pokud seš ten producent v Šanghaji, máš těch 45, tak ti na účet přijde, ježiš, ať nekecám, 12, 630. Jo, jako není to tak zlý. Jo. Plus ještě ti platí nadstandardní zdravotní pojistku zaměstnavatele tak. Donedávna tam byla jedna super věc, že Berňák tam vracel daně z ročních bonusů. Jo, což jako vypadalo to tak, že vám poslali děkovný dopis, děkujeme, že platíte daně v Číně, a protože platíte daně v Číně, přispíváte k tomu flourishing and prosperity of China, tak vám promíjíme tady ty daně z těch bonusů, protože jste již zaplatil dost. Jo. Představ si jste si to, že vám tady v český Berňák něco prominul takhle. Ne, ale obecně musíte si uvědomit, že prostě tady v těch asijských zemích jako není moc velká tradice placení daní z jednoho prostého důvodu, protože ten stát vlastně nic nenabízí. Jo. V Číně už se to trošičku lepší, ale pořád těm lidem zůstane třeba v té Šanghaji podle mě stejně jako v Čechách. Možná je to trošičku víc někdy. Neplacený přesčasy prakticky neexistují a zkušení lidi se znalostí angličtiny často odcházejí do zahraničí. Proč? Kdo z vás byl v Číně už někdy? Dobrý, tak jo, já se tě zeptám tebe. Co tě tam zarazilo na ulici, když jsi šel nebo jel metrem nebo tohle? Dobře, a jinak, kdo z vás hraje americký fotbal nebo rugby? Ne, žádný značky. Seš v metru, že jo, přijedeš do stanice, otevřou se dveře, jo, a Číňani jsou, jako většina Číňanů je nesmírně bezohledná. Tam neexistuje, že tě někdo pustí, aby si vystoupil, jo. Tam opravdu je to jak line of scrimmage prostě a jako jede se, jo. A fakt, co si neprotlačíš, co si neprobodičikuješ, to nemáš. A spousta těch rozumných Číňanů z tohohle má docela, jako už je z toho lehce napsotník. Tak jako odcházejí do takových těch různých, do Kanady, do Austrálie. Mně se strašně líbí vždycky, když jedeme něco řešit s Applem do toho, do Cupertina. To je uprostřed čínský oblasti. A dokonce i v Apple dělá těch Číňanů tolik, že když jsme tam byli před rokem, tak já jsem fakt nemusel mluvit skoro vůbec anglicky. Jo, 90% veškerý konverzace, ať už v hotelu, ve městě nebo přímo v Apple, se vedlo mandarinštině, což jo, furt jsme byli v Americe, prostě v centrále jedný z největších firm, což je docela legrace. Každopádně, protože oni odcházejí do zahraničí, musí se to někde nahrazovat a zase myslím si, že to je docela dobrá příležitost pro takový ty dobrodružný vývojáře. Přechod ze západu na východ. Uvědomte si, že odcházet bez zkušeností je prostě píčovina. Neskušených absolventů je tam relativně dost. Jo, náklady pro cizince jsou výrazně vyšší, takže pokud člověk není senior, tak opravdový senior a neumí něco, co ty Číňani prostě, a umí něco, nebo dokud neumí něco, co ty Číňani prostě nezvládnou, nemá smysl do té Číny chodit. Jo. Pro udělení pracovního povolení je vyžadovaná praxe, teďka trošičku přitvrzujou. Já vím, že moje pracovní povolení trvalo se vším všudy asi 4 týdny. Jo, protože mohl jsem doložit praxi a tak, ale vím, že třeba když tam budu chtít teďka stážistu z Evropy, tak ho možná nedostanu. Jo, seniori nebudou mít problém nikdy, jo, ale už prostě pro ty neskušený lidi docela problém mají. Přechod do firem působících pouze v Číně je komplikovaný. Jo, představa, že prostě já se teďka zvednu,
neumím říct čínsky ani, ale vítám vás v našem velkokapacitním kravíně. Mimochodem to se řekne Huanying Lai Da Woman Da Nai Niu Chang. No, takže opravdu jako dá se to říct. Jo, tak jako to prostě nejde. Jo. Ty hry jsou jiný, tam v těch čínských firmách za stolik lidí prostě dobře anglicky mluvit nebude. Jo, a ten člověk tam nezapadne, nemá šanci. Velký kulturní odlišnosti v herním designu, grafice, totálně ve všem. Větší důraz na operations než na západě, je to jiný svět. Čína funguje jinak. Jazyková bariéra při vyřizování každodenních záležitostí. Já už jsem dával příklad s tím internetem. Trvalo mě, 8 týdnů, než jsem se naučil taxikářovi říct, aby mě odvezl na tu správnou adresu. Jo. Pak jsem byl celý, tak do té doby jsem ukazoval kartičky, pak jsem byl celý nadšený, že to už umím. No, tak jsem jezdil bez kartiček, že jo, prostě velký king, jo, vím všechno o Číně. No, pak jsme jednou šli na pivo, trošičku jsem se opil, no a šel jsem domů pěšky, protože jsem 10 taxikářů nebyl schopen říct správně tu adresu, jo, takže jako bacha na to. A odlišná mentalita, jak jsem říkal, ten americký fotbálek, no. To byly negativa. Pozitiva. Pokud jste opravdu už ty seniori, tak jak říkám, sky is the limit, prostě v Číně se realizujete, ty peníze tam jsou, možnosti tam jsou, chybí tam opravdu senior programátoři, velmi málo schopných designérů, herních systémů, technical artist, technický grafik, co to je? Jo, to tam prostě, jako většina těch firm to tam ani nezná. Jo, takže tam si myslím, že prostě tady jsou ty obrovské šance a producenti jejich, to je kapitola sama pro sebe, spousta z nich jsou project manažeři. Jo, tam prostě neexistuje takovýto producent, tam prostě, když je člověk producent, tak jako já chci být producent, takže já budu studovat na producenta. Neexistuje v mnoha případech, že by třeba programátor se chtěl stát producentem, nebo grafik se chtěl stát producentem, designer se tam chtěl stát producentem. Jo, my se tam snažíme teďka ten přístup přivíst, daří se nám to, řekněme, se smíšenými úspěchy, ale je opravdu vidět, že kdo odkud jde. Obrovský možnosti mimo Šanghaj a Peking, právě protože to je drahý a hlavně lidi z USA a západní Evropy se příšerně bojí toho čínského vnitrozemí. Tady mají východoevropané obrovské šance. A zase prostě já z toho nechci dělat naši náborovku v žádném případě, pro boha na nebi. O těch firm je tam dost. Jo, ale myslím si, že kdo je dobrodružný, tak prostě v tom vnitrozemí si najde místa, naučí se tam čínsky, zažije spoustu legrace a jak jsem říkal, prostě 20-30% jsou hezký mladý holky. No. Hele, já teďka musím ukázat slide. Nechápejte to nějak jako, jo, že si tady potřebujeme jako honit triko nabírat, ale spíš tohle to platí obecně pro úplně všechny ty západní firmy tam. Jo. Tady ty věci tam prostě nejsou. Zase pokud vy to umíte, jo, máte tam obrovské možnosti. Jo. Já si dokážu představit, abych tak nějak navázal, dokážu si představit, že docela zajímavý kariérní postup by bylo pro hlavně ty mladěsi, co tady je. Jo, jít tady do nějaké firmy, tady buď třeba ke Krakonošovi, nebo ke klukům tamhle na Floře, nebo kdekoliv jinde. Jo, tam se to naučit a když pak člověk chce už po nějaké době, dodělá si jednu, dvě hry, chce zkusit něco jiného, jo, tak prostě jako ten senior jít třeba do té Číny, do té Asie. Jo, tohle si myslím, že prostě pokud člověk teprve začíná s těma hrama, tak to je asi cesta, jak se tam nejlíp dostat a jak zajistit, že tam prostě člověk nebude živořit, nebo nebude v nějakém totálním průšvihu a dá mu to něco do té kariéry. Děkuju za pozornost, přátelé. Mějte se krásně.